Letu zdar, droní draci, do čela droní hitparády se dere největší droní raubíř a lebo už tam dávno som, tak tady mám soupeře, vyzývatele, DJI Mavica 3, unboxing, recenze, polítáníčko, legislativní okýnko, máte se na co těšit, držte si kuklice a letíme. Drazí přátelé a kamarádi, Mavic 3 se prodává ve 3 verzích: single, combo a cine. My tady máme single, rozbalíme si ho, seznámím vás s veškerýma komponentama a obsahem balení. Samotný dron, vyndám ho rovnou z obalu, dám si ho stranou. Co tu máme dál, jsou náhradní vrtulky, dálkový ovladač, nabíječka a poslední, co tady máme, je sada kabelů, USB-C, to předtím bylo micro USB-čko, náhradní kniply, kabel pro iPhone, Lightning, už je přímo v dálkovém ovladači a tady je ještě poslední kabel pro nabíjení dálkového ovladače, protože z téhle nabíječky budete moct současně dobíjet jak dron, tak samotný dálkový ovladač. To bychom měli za sebou obsah balení a teď se podíváme pod drobnohledem například na dálkový ovladač. Klasika, stejně jako jsme zvyklí například u Airu 2S nebo u Miniho 2, s tím rozdílem, že pro Mavica 3 se dělá ještě jeden typ dálkového ovladače. Je nekřesťansky drahý, stojí 26,5 tisíce. V základním balení cine verze, která stojí by the way úplný nesmysl, to si nechávám až na konec. Nicméně výdrž 6 hodin, když nabíjí ještě mobil, 4 hodiny a smart kontroler za ty nekřesťanský prachy, který má integrovaný display, to je jeho přidaná hodnota, tak ten vydrží 3 hodiny. Výborně, to bychom měli za sebou dálkový ovladač, kniply, náhradní vrtulky. To lítá, všechno lítá, co vrtule má a tohle všechno přeskočím, tenhle bordel, a vrhneme se konečně na samotného mazla. Tyhle droní tangáče jsou fakt funky a jakmile sundáte, tak už není žádná další krytka, která by zakrývala kameru, tím pádem můžete odložit. Fešák, krasavec, který prošel faceliftem a senzory pro detekci překážek, který z něj dělají a la Crazy Froga, tak detekují překážky do všech stran, plus ze zhora, plus ze spoda, tím pádem na 200 metrů dokonce jsem schopný detekovat překážku a v intervalu 5 až 20 metrů mi ten dron buď to zastaví, anebo když si aktivuju funkcionalitu APAS 5.0, tak mi před tou překážkou dokonce uhne. Dokonce DJI říká, hej, už je to tak vymakaný jako Skydio 2, což je dron od Intelu, totální libice, petelice, ale to uvidíme až s updatem, který vyjde v lednu, jak moc se dokáže vyhýbat překážkám během Active Tracku, což je režim, kdy mě ten dron pronásleduje. Nicméně neznamená to, že by ty senzory pro detekci překážek sami o sobě nefungovaly. Když už si ho tak potěžkávám, tak ta váha 899 gramů hraje na nějakou legislativní notu. Stejně tak jako třeba rychlost, která je omezená z 21 metrů za sekundu v celém světě na 19 metrů za sekundu, ale k legislativě to se ještě dostaneme na konci našeho dnešního pořadu, takže stay tuned. A když už jsme u té baterky, nebo respektive té váhy 899 gramů, tak baterie, jakmile ji vysunu, tak 1/3 váhy. Samozřejmě má to svoje opodstatnění, protože ten jeden z ohromných highlightů je 46-minutový flight time, což nám se povedlo z něj vytlačit maximálně 42 minut a v reálu si upřímně myslím, že 38 minut. Pokud mám kombo verzi, tak s přehledem 2 hoďky lítám v kuse a tím, že ještě dokonce je nad baterkou takovejhle USB-C slot, kdy můžu dobíjet baterku a to buď to přímo v dronu, anebo dokonce pomocí powerbanky. Co se mi trošku nelíbí v single verzi, že tam není vyloženě solo nabíječka. Kdybych si třeba koupil 2 baterky, takže bych si jednu mohl nabíjet na nabíječce, ne vždycky to musím udělat tak, že ji zasunu do dronu a nabíjím ji až v samotném dronu, takže se vlastně nákup single verze a solo baterky navíc může ještě prodražit o tu samotnou nabíječku, tu čokoládu, která je v
kombo verzi, což za mě kombo verze asi po obsahové stránce dává největší smysl, ale k tomu se dostaneme ještě závěrem. Kromě toho, že USB-C slot slouží pro nabíjení, tak slouží i pro aktualizaci firmwareu samotného stroje a pod USB-C slotem je ještě slot na až 512 gigovou kartu. A když už jsme u úložiště, tak dělají se dvě verze, buď to ta základní nebo v kombu s 8 gigovou interní pamětí, anebo Cine verze až s terovou pamětí, která je bohužel integrovaná. Trošku mě to mrzí, že si nemůžu SSDčko vyndat, což bych preferoval tak, jak jsem zvyklý například u Inspira, ale aspoň něco lepší než drátem do voka, zkrátka. Spíš ten problém s pamětí vidím na straně samotného úložiště v počítači. To znamená, když budu mít nějaký komp, který má půl giga, tak si tam ty data nenaláduju, budu muset mít SSDčko externí nebo nějaký hard disk, tím pádem si zase prodlouží čas přetahování těch souborů. Takže člověk pak musí zvážit, jestli pak nepořídí třeba ještě k tomu nový počítač. Ale dobře. A klasika, co se týče vrtulek, tak princip bajonet. Narazím sud s pivem a hotovo. Mám demontovanou vrtulku, vrtulky jsou označený buď to šedivou nebo černou, podle toho, jak je označený motor, žádná raketová věda. Co bych rád zmínil, je možná dosah, který je zase v Evropě snížený na 8 kiláků, provozní teplota -10 až +40, kolem nuly si dávejte pozor, protože může vznikat námraza na vrtulích a když tam vznikne dost krustičky na to, aby to ten motor neutáhlo, tak může jít zkrátka dron k zemi. Takže bacha na lítání kolem nuly +-3 stupně. A když byste se chtěli krejt, tak existuje takzvaná varianta DJI Care Refresh, neboli pojištění produkt od DJI, zase v závislosti na verzi. To stojí něco od 6 do 12 tisíc, buď to na rok nebo na dvě nebo tři výměny. A jde o to, že když to kamkoliv spadne z jakýhokoliv důvodu, tak se vás nikdo na nic neptá, zaplatíte fíčko a za to fíčko dostanete úplně nový kus, což mi přijde jako celkem příjemná přidaná hodnota. A tím si myslím, že by to mohlo být k těm podstatným věcem, co se týče stroje, vše. Teď můžeme přejít na samotnou kameru, která je druhým největším highlightem, možná pro někoho prvním. Ono, je to vlastně první, následuje až ten flight time, takže ta kamera, duální senzor, Hasselblaďácký, totální, robustní, libice, bombice, petelice, 4/3 čip, až 5,1K, až v 60 framech, 4K až ve 120 framech, stejně tak i pak Full HD se dá dotlačit do slow motionu, nicméně ten slow motion se nám bohužel nepovedlo aktivovat kvůli tomu, že ta funkcionalita zase update firmwareu leden 2021. Kodeky H264, H265 a Cine verze, dokonce Apple ProRes 422 HQ, takže můžu vytlačit úplný strop, úplný dno. No, to bychom měli ke kameře, která je tady dole, ta hlavní, plus je tam ještě jedna kamerka telesenzor s půlpalcovým čipem, a která bohužel natáčí ve 4K nebo ve Full HD v jediným možným frame rateu, což je 30 snímků za vteřinu. Což vlastně z toho senzoru pro mě dělá senzor, který slouží pro ryze inspekční účely, takže najde si to i to pole publika, jako jsou například stavaři, nějaký dozorčí, někdo, kdo využije funkcionalitu toho přiblížení. Ten teleobjektiv dokáže až 7násobný optický zoom a až 28násobný digitální zoom. To znamená, to už je opravdu jako robustní. A co jsem nezmínil, je velikost fotky, tak u teleobjektivu 12 megapixelový rozlišení a u toho robustnějšího senzoru až 20 megapixelového rozlišení. Tím bych uzavřel možná kameru a přešel na to poslední, co nás čeká předtím, než to nakopneme do vzduchu, a to je aplikace DJI Fly, která je zase pro mě trošičku novinka, protože byl jsem zvyklý na Mavic 2 Pro, Mavic 2 Zoom, Mavic Pro, že jsem lítal s aplikací DJI Go 4, nicméně tady lítám na DJI Fly. Kdybyste nevěděli a neorientovali se v té aplikaci, tak se podívejte do pravého horního rohu, kde vám uvedeme odkaz na rozbor aplikace, kde se zorientujete, kde co přesně máte naklikat, je to tam popsané v češtině.
A ta aplikace se dá stáhnout pro iPhone buď to v App Storeu, anebo když máte Androida, tak to stáhnete přímo přes stránky DJI, kdy najedete na detail produktu, to znamená Mavic 3 v sekci Downloads, pak máte možnost si stáhnout apku přímo do svého androidáckého telefonu. Takhle si ji nainstalujete, pak si tam uděláte account, založení, alá e-mail, 2-3 minutky, hotovson a tím pádem hotovson, můžeme do vzduchu. Drazí přátelé a kamarádi, už jsme konečně venku, nemohli jsme si přát hnusnější počasí, to se nám splnilo, takže jdeme do vzduchu a prověříme robustní 4/3 čip, jak se popere s těma hegešáckýma podmínkama. Rozjedu nejdřív apku DJI Fly, nakopneme drona. Ještě předtím si spustíme stopky, protože byť nám výrobce deklaruje 46-minutový flight time, tak přece jenom v praxi víme, že bychom se na to rádi dostali a uvidíme, kam až se dostaneme. Takže zapnu stopky, kliknu na Go Fly, v základním interfejsu apky, to klíčový v rámci předletové přípravy v pravém horním rohu, 3 tečky, nastavím si výšku pro bezpečný návrat, takže tady v řádku safety, maximální výška, do kolika tady budeme moct létat, je sice 120 metrů, ale jsme v CTR-ku, za hranicí perimetru 5,5 km, to znamená, kdybyste chtěl někdo se nachytřit, jak se dá lítat u letišť, tak tuhle problematiku už jsme dávno zpracovali ve videjku. Tady v levém horním rohu vám hodíme odkaz, výška pro bezpečný návrat, automaticky daná od výrobce na 100 metrů a s ohledem na okolní překážky si myslím, že 50 metrů tady bude naprosto dostačující, takže to bychom měli nastaveno a poslední předletovka je kalibrace kompasu, tak abyste identifikovali případný elektromagnetický pole. Kalibrace kompasu, zadní diody nám zežloutly, teď udělám otočku kolem dokola tak dlouho, než nám diody nezezelenej, následně překlopím drona na bok, točím zase tak dlouho, než nám diody nezačnou zeleně intenzivně blikat, to znamená kompas je skalibrovaný, jsme teď v safeu, OK. Tím bychom měli klasickou předletovku za náma, rozhlídneme se doleva, doprava, nikde nikdo, žádný pes, člověk, jenom my, letejte zodpovědně a můžu nakopnout dron, takže diagonálně kniplama směrem k sobě, a to tichý. Člověče, mě to připomíná zvuk Era 2S. Zase se DJIku povedlo vyčarovat krásný tichý dron. Teď už se pojďme opravdu zaměřit jenom na ten samotný polet, uděláme si nějaký fotky, uděláme si videa v různých formátech, i surových, z toho všeho zpracujeme blogpost, který vám hodíme rovněž do linku, do odkazu, ve kterém když si přečtete, budete si moct i stáhnout ty dané materiály, že se budete moct na vlastní bulvy přesvědčit, jestli ten dron stojí anebo nestojí za to a já už jdu teď kropit záběry a komentovat průběh toho samotného letu. Co to všechno vlastně umí teď vohoblovaný úplně na kost, takže začneme s fotkou. Když kliknu na fotku, tak dobře, už mám automaticky přededefinováno time shots a můžu fotit v intervalu od 2 do 60 sekund. Single shot, jasně, jednotlivá fotka, AEB, feature coming soon, what's that? Hele, bohužel tahle funkcionalita to vypadá, že přijde s updatem, který přijde v lednu 2022, no tak snad u toho videjka to bude veselější, takže normál, slow motion nejde, brácho, dobře, tak jo, tak slow motion olželím, protože v tom 5,1K natáčíme do 50 frameů, takže furt si to můžeme na půlku zpomalit, takže taky si počkáme. A co dál tady máme? Funkce Master Shots, na to se mega těším, takže future coming soon taky. Funkce, která za vás udělá záběry z různých úhlů stran, obletí si vás to na všetky možný způsoby, stejně tak, jako to bylo u Eru 2S. Quick Shots. Brácho, to už snad nemyslíte vážně. Ani tohle není možný. A to už snad není možný, takže pojďme si spravit chuť hyperlapsem, který si rozhodronopádně chuť taky nespravíme. A co aspoň pano, o tom se mi může taky jenom zdát ve vlhkým droním snu. Nicméně
zkusíme aspoň označit nějaký objekt, což jde. Hezky nám to tady zeleně svítí a sotva co pustím prst, tak zase ta samá hláška, tahle feature přijde brzo. To znamená, musím se spolehnout na jediný, a to na své pilotní skills, takže nakropíme manuálně jak fotky, tak videjka, překliknete do pročka a v ten moment máme možnost nastavovat a regulovat shutter speed, white balance, ISO jsem schopný regulovat, EVčko, to si tam přihudrujete taky, jak potřebujete. Clona, jo, už ji tady vidím, 11 až 2,8. To všechno funguje, takže pán Bůh zaplať. To bychom měli 4/3 čip kameru, hlavní kameru, překliknu si do ikonky dalekohledu a měl bych mít možnost vidět v teleobjektivu. To znamená půlpalcovým čipem, koukám na tu samou scénu a můžu až 7násobně zoomit bez ztráty kvality. Bráško, neříkám, že se mi to nelíbí. Bohužel s touhle kamerkou můžu natáčet jenom do Full HDčka nebo do 4K při 30 snímcích za vteřinu. To znamená, zas tak přidanou hodnotu po kinematografické stránce v tom nevidím, ale v čem vidím přidanou hodnotu je nějaká inspekce. To znamená, pokud potřebuju i z legislativního důvodu být od nějakého objektu dál, tak jsem schopný kompenzovat vzdálenost zoomováním. Cokoliv je nad 7, to znamená, až ten 28násobný zoom, tak to už je všechno digitální kvalita. Věřím tomu, že pro vizuální inspekci nějakých prasklin, čehokoliv, tak to může být naprosto dostačující. Dobře, co dál zajímavého tady máme, je myslím si, že nic a pojďme už se rovnou vrhnout na samotný kropení jak fotek, tak záběrů, aby jsme to vůbec stihli. Dráčci, žhavá informace v pravém horním rohu v nastavení kamery, kromě toho, že si můžu switchovat MP4 MOV, H264, H265, pokud mám cinema verzi, tak i Apple ProRes, ale co nás zajímalo je, že lítáme v normálním režimu barvení, to znamená, chtěli jsme zkrátka skočit do D-logu, Design Like to nemá, takže do D-logu, ale bohužel, ať tady klikáme na cokoliv, tak bohužel nás to nechce pustit do D-logu, to znamená další funkcionalita, na kterou můžeme čekat do ledna 2022. U fotky se nám povedlo zase odhalit super trooper inovaci, kterou budeme mít k dispozici až v lednu, a to je RAW. Bráško, tahle funkcionalita mě ale mile překvapila. Smart Return to Home. Standardně jsem zvyklý, že dron během výpadku signálu, vybití, vystoupá do nějaký nadefinované výšky, přeletí nad místo přistání a začne přistávat. Kdežto tato funkcionalita šetří baterku natolik, že si v podstatě i během letu dron neustále sklesává, takže v podstatě nedělá to vyloženě jako nějaký přesný útvar, ale snaží se i proplejtat a přistává zkrátka, aby šetřil energii. To se mi strašně líbí, nicméně my jsme tady proto, abychom ho vyždímali do poslední kapacity energie. Tím pádem máme 13% do let 5 minut a podíváme se schválně na časomíru, kolik nám říká časomíra. 38 minut 24 sekund průběžný čas, což v takovémhle kosíři kolem 5 stupňů nedávali jsme mu úplně ultimátní kotel, ale když už máme ten zbytek času, tak proč ne? Už seš hodně vybitej. Critically low battery. Rozhulíme to na max. To znamená, pojď. Dostali jsme z tebe maximálně 17 metrů za sekundu. Pojď, bráško, pojď. Les.
Tuhle disciplínu jsem mohl vyzkoušet o chlup dřív, nevadí. Hele, i přesto jsme z tebe vytěžili nějakých cirka 17 metrů za sekundu, byť DJI deklaruje, že by si měl vydržet, nebo respektive lítat rychlostí až 21 metrů za sekundu, což platí pro zbytek světa než Evropu. V Evropě maximálně limit 19 metrů za sekundu a tím se dostáváme k nějakému legislativnímu okýnku, ale to si nechám na závěr, takže ještě máte se na co těšit, dívejte se dál. Tlačíme ho do poslední kapky, ale samozřejmě zcela efektivně, řekněme, můžeme lítat do maximální kapacity energie těch 10%, protože potom, když už mi dron přistává a já už se s ním musím neustále prát, tak je to nepraktický a z toho už nic moc člověk nenatočí, jo. Takže tohle je už jenom spíš testovačka jeho skutečného maximálního flight timeu. A už mi to tady hlásí, hej brácho, už je to tak moc vybitý, že bys měl dolů 1% baterky, 19-18. Samozřejmě do nuly to nenecháme dohnat, protože ještě jsme nestačili aktivovat DJI Care Refresh. Máme odlítáno, jaký je výsledný flight time, rychle zastavit. Dobře, když odečtu, než jsem si tady proklik 42 minut. 42 minut je fakt slušný výkon. Ještě k tomu, ten dron si vlastně můžu nabít přes powerbanku, takže ve finále fakt můžu být celý den na cestě, můžu být na skútru, powerbanka a během mých přejezdů dobíjet dron, prostě příjemně mě překvapil, alespoň po stránce toho flight timeu, což bylo tak nějak jediný, co jsme si tady mohli vyzkoušet, stejně tak jako to rozlišení, což uvidíte na výsledných obrázcích. No a zpátky do studijka, aby jsme si tady pokecali ještě o nějakém legislativním okýnku. Jsme venku z fieldu a co nám zbývá a co nás čeká a co nás nemine je legislativní okýnko a nějaký závěrečný shrnutí, jestli to dává smysl a pro koho to dává smysl. Takže když se vrhnu na legislativní okýnko a jak jsem avizoval na začátku, tak DJI se snaží hrát na strunu 899 gramů, 19 metrů za sekundu, jako kdyby ten stroj měl patřit do třídy C2. C1, pardon, ale bohužel žádný označení třídou u tohohle dronu nevidím, tím pádem tenhle aspekt je naprosto irelevantní a dronu by klidně slušelo, aby lítal plných 21 metrů za sekundu. Ale to je můj osobní názor a obecně, jak s tím dronem můžete létat po vzoru nové bezpilotní legislativy, tak je to jednoduchý, když si uděláte registraci pilota a test pilota a registraci provozovatele, což návod vám hážeme do pravého horního rohu, už jsme to tady omíleli nesčetněkrát, jednoduchá klikačka, test online, všechno zadarmo, neomezený počet pokusů. Až to uděláte, vyjede vám nějaký, řekněme, kód a ten kód registrace provozovatele, bude vaše SPZ a ten pilotní průkaz a řidičák, jak se zase můžete vytisknout, mít ho v digitální podobě a následně v tom Open A1, A3 můžete létat pole, louky, lesy zcela bez omezení. Dokonce i pro komerční účely, leda v případě, že budete mít pojištění odpovědnosti, což vychází cirka na 2000 ročně plus minus na takovýhle typ dronu. A pokud už byste měli ale ambice létat v nějakých omezených prostorách typu zástavba, v ten moment už byste museli mít další typ řidičáku, Open A2. Stejně tak, jako kdybyste chtěli třeba pak létat v omezených prostorech typu Temelín, chráněný krajinní oblasti, národní parky, v ochranných pásmech silnic, železnic a tak dále. K tomu slouží nejvyšší specifické oprávnění. K tomu, jak získat Open A2 specifik, tak zase hodíme vám dolů link do naší letecké školy, abyste se nachytřili a kdybyste s tím potřebovali jakkoliv pomoct, tak zvedněte telefon, zastavte se a pofelíme a určitě vám se vším pomůžeme. Nicméně to bychom měli legislativní okýnko a teď zpátky k tomu, že Mavic 3 se dělá ve 3 verzích. Základní, Flymore Combo a Cine verze. Základní dron, baterka, dálkový ovladač a nějaký drobný serepečičky okolo. Flymore Combo verze, víc baterek, víc všeho, úžasný. No a Cine verze, poslední nejdražší za 130 papouchů, se liší kromě terovým SSDčkem a Apple ProResu ještě dálkovým ovladačem RC Pro, neboli ekvivalentem smart controlleru, dálkový ovladač s integrovaným displejem, nesmyslně drahý samostatně za 26,5 papouchů, OK, je to super trooper, ale to už je asi věc vkusu a názoru, jak moc si chceme ty drony boostit, to už je na každém z nás.
V případě, že jste foťák, tak vám stačí bohatě buď to základní nebo kombo verze. Samozřejmě kombo verze bude vždycky výhodnější kvůli tomu všemu, kdybyste si to pořizovali solo, tak takhle to máte v jednom paketu. Navíc mi to dává i smysl s ohledem na to, že když si pořídím další baterku, tak ji musím nabíjet skrz dron, ale to už jsme si říkali na začátku, to je můj nějaký skromný osobní názor. A kdo by to dál mohl využít, jsou stavaři díky zmíněnému teleobjektivu nebo někdo, kdo potřebuje dělat vizuální inspekce. Ale rozhodně si nemyslím, že DJI-ko chtělo básníkovi říct, že hej, tak tohle ten dron teď chtějte všichni. Myslím si, že to má nějakou svoji užší cílovku a naopak ten mainstream bude i nadále Mini 2, Air 2S, protože to jsou drony, které drapnu do baťohu na dovču, nestojí moc, umějí úplně všechno to, co potřebuju, abych zaznamenal si tu krásnou scenérii a pohodu, jak si tamhle váleme jajce někde ve Špáňu, že jo. Takže za mě si myslím, že tenhle stroj má rozhodně jiný typ zákazníků, než že by se po něm strhnul ohromný mainstreamový zájem. Nicméně samozřejmě, pokud jste nadšenec, který chce mít vždycky to nejlepší a mít dostatečného strejčka dopředu, tak s Mavicem 3 věřím tomu, že dlouho neuděláte chybu, protože tenhle stroj konkuruje Inspirovi 2 s X5S technologii za minimálně 100 pádlo v základu, ne-li 200, takže věřím tomu, že všechny drony mají svoje místo a určitě neváhejte zhlídnout ještě nějaký naše další videjka, abyste se nachytřili, který dron je pro vás ta správná volba. Kdybyste byli v úzkých, kdykoliv se zastavte, zavolejte, napište, ať už do komentáře, do e-mailu, kamkoliv. Budeme se těšit u dalšího videjka, takže sypte lajky, přihlašte odběry, komenty, líbilo, nelíbilo, co bychom měli tlačit dál a já se s vámi loučím, double letu, díky moc a zdar.